Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradičně TV. Dneska je pondělí, takže nás čeká další rozebráno z víkendu. Pohodlně se usaďte a jdeme na to. Dneska začneme něčím, co je mi hodně nepříjemný, a je to tím, že Sterling byl rasisticky urážený. Ty vole, nechápu, jak můžou být fanoušci takhle vymletý idioti. Jak někdo může být takový kripl, že uráží někoho kvůli barvě pleti, navíc když v jeho týmu je několik hráčů černý pleti. Tohle fakt asi nikdy nepochopím. Jak může fanoušek urážet hráče, že je černý, když v jeho oblíbeném týmu jsou černí hráči? To postrádá absolutně jakoukoliv logiku. Co by na to asi řekl takový miláček fanoušku Chelsea Kante, kdyby mu řekli, že je černý zmrt? To mě fakt zajímalo. Prostě některý lidi jsou úplný idioti, ale jako úplný, a tady kašlu na jakýkoliv, nevím, tyhle slušný vyjadřování, protože lidi, kteří se s tímhle způsobem vyjadřujou, jsou rasistický, je to prostě banda kriplů, jo. Tady... Nechápu, že v roce 2018 musíme pořád řešit rasismus. Za mě osobně by mělo být absolutně přirozený, že jako neřešíme vůbec, kdo má jakou barvu pleti. To jako... Přijde mi absolutní nesmysl něco takového řešit. O člověku to nevypovídá absolutně nic a kdokoliv je rasista, tak je pro mě totální odpad. A trošku jsem se rozčil na začátku, sorry za to, ale musel jsem prostě tohle ze sebe dostat, protože když jsem to zase viděl na Instagramu Sterlinga, tak nechápu, jak se tohle pořád může dít. No každopádně pojďme už teďka na jména klasicky rozebráno. V dnešním videu uvidíte 5 zajímavostí z víkendového kola Premier League, připomeneme si všechny výsledky, ukážeme si chyby rozhodčích, hráče kola, objev kola a detailně se podíváme na šlágr kola mezi Chelsea a Manchesterem City. No a poprvé odhalíme tým týdne, o který jste si hodně psali, a potom v závěru si připomeneme současnou ligovou tabulku. Během posledních 3 sezón si hráči Bournemouthu v Premier League stihli dát už 8 vlastních gólů. Salah v posledních 3 zápasech branku nestřelil, ale vše si vynahradil o víkendu, když hattrickem se střelil právě vyše zmíněný Bournemouth. Javier Hernandez střelil v Premier League během své kariéry už 49 gólů a všechny byly zevnitř velkého vápna. Nikdy nedal gól střelou mimo vápno. Svěřenci Pochettina jsou jediný tým z top 5 světových lig, který v letošní sezóně ještě ani jednou neremízoval. A máme tu jeden nelichotivý rekord. Konkrétně hráči Arsenalu obdrželi během jediného utkání 3 žluté karty za simulování. Výsledky z víkendu. Liverpool Bournemouth 4-0. Burnley Brighton 1-0. Cardiff Southampton 1-0. Arsenal Huddersfield 1-0. Manchester United Fulham 4-1. West Ham Crystal Palace 3-2. Chelsea Manchester City 2-0. Leicester Tottenham 0-2. Newcastle Wolves 1-2. Teď už pomalu přejdeme na jednotlivé kategorie a při udělování ceny hvězda kola se přirozeně nabízel Salah, který vstřelil hattrick, ale nakonec jsem se rozhodl dát cenu pro nejlepšího hráče kola Davidu Luizovi. Důvod je jednoduchý, předvedl top výkon ve velkém zápase a to je něco, co vždycky dokážu ocenit, protože právě v těchto velkých zápasech se ukážou ty největší hráči. Dobře, nechci říct, že David Luiz je prostě nejlepší stoper na světě, to v žádném případě, to bych byl blázen, protože má nevyrovnaný výkony, ale prostě teďka proti Manchesteru City byl vynikající a jedna věc je, že byl skvělý v defenzivě, ale především byl naprosto rozdílový na opačné straně hřiště, když měl lví podíl na obou gólech londýnské Chelsea. Samozřejmě oba góly si rozebereme v části, ve které budu detailně rozebírat utkání Chelsea versus Manchester, ale prozatím nám bude stačit informace, že jeden gól sám střelil a i když si nepřipsal přímo asistenci, tak měl klíčový podíl na úvodní brance. Objev kola? Dalot. Mladý back Manchester United ukázal, proč ho Mourinho v létě koupil. V letošní sezóně už jsem ho několikrát kritizoval, protože toho příliš neodehrál, často byl zraněný a když už nastoupil proti Arsenálu, tak ukázal, že defenzivní stránka není zrovna jeho doméno. Proti Fulhamu ale předvedl svou druhou tvář a dopředu byl fantastický. Za vyzdvihnutí stojí především jeho centry. Směrem dozadu to sice skřípe, ale je to zajímavý talent, který určitě stojí za to sledovat. Zklamání kola, Mahrez. Nezahrál nějakým způsobem extra tragicky, ale s ofenzívy Manchester City byl nejméně viditelný a na hru měl nejmenší vliv. Od velkých hráčů se očekává, že především ve velkých zápasech prostě předvedou něco extra, něco navíc, něco rozdílového. To se Mahrezovi tentokrát nepovedlo. I to byl jeden z důvodů, proč si to nedokázali přetavit převahu uprostřed hřiště k finálnímu gólu. Zápas kola, Chelsea versus Manchester City. Jednoznačně fantastický zápas. Za zmínku stojí taky přestřelka West Hamu s Crystal Palace, ale přestože padly v utkání Chelsea s Manchesterem City pouze 2 góly, tak to byl strhující zápas, který nabídl 2 rozdílné poločasy. Ale více utkání rozeberu v detailní analýze celkového zápasu. Chyby rozhodčích. Zase a znovu tady máme hrubky rozhodčích. Už je to směšný, ale pojďme se na ně prostě znovu podívat. První gól Liverpoolu proti Bournemouthu, který vstřelil Mohamed Salah, byl z offsideu. Do té doby měl Bournemouth hru relativně pod kontrolou, ale tenhle gól, který padl těsně před poločasem, je změnil
a v druhém poločasu už dostali další 3. Poškozený byl taky Fulham, konkrétně červená karta Anguissa byla minimálně hodně přísná, protože Rashford celým pádu hodně přidal, což pomohlo k následnému vyloučení. Gol Aleho na 2-0 byl také z offsideu. Sice ne tak klíčový jako u Liverpoolu, ale i tak uklidňující gol vždy potěší. Southampton znovu prohrál, ale tentokrát tomu tak být nemuselo. Teoreticky mohli kopat 2 penalty, pro mě minimálně ta jedna na Redmonda byla jasná, navíc rozhodčí měl dokonalý výhled, takže jako nechápu, jaký mohl neodpísk. Burnley po dlouhé době konečně vyhrálo, ale realita je taková, že jediný gol zápasu neměl platit. Před samotnou střelou Tarkovského se do offsideu totiž dostal při odražené míči Chris Wood, který se sice míče nedotkl, ale aktivně se zapojil do souboje a tím ovlivnil následující průběh akce. Ach jo, zase 5 hrubých chyb rozhodčích, který ovlivnili fotbalový zápasy. Je to prostě ostuda, ještě že od příští sezóny už bude video. No a dostáváme se k hlavnímu bodu, ke šlágru 16. kola Premier League a tím nemohl být zápas mezi nikým jiným než Chelsea a Manchesterem City, které, jak už všichni víme, zvládla lépe londýnská Chelsea, která zvítězila 2-0. Každopádně celý zápas nebyl tak jednoznačný, jak se podle výsledku může zdát. Zajímavou informací je, že oba týmy nastoupily bez klasického útočníka. Aguero je zraněný a před Jesusem dostal přednost Mahrez, který měl za úkol posílit střed pole. Chelsea klasický útočník s opravdovou kvalitou chybí, tak se Sarri rozhodl do útoku poslat Edena Hazarda, sice to není pro něj ideální pozice, ale Sarri potřeboval vystužit zálohu, protože počítal s tím, že častěji budou mít míč na kopačkách hráči Citizens. Proto zvolil pětičlennou zálohu a na hrotu nechával osamoceného Hazarda. Ten z toho asi nadšenej nebyl, ale ve finále měl 2 asistence, vyhrálo se a to je to, co se počítá. Já jsem byl naprosto unešený z výkonu Manchesteru City v prvním poločase. Podle mýho názoru to byl naprosto dominantní výkon, kterému k dokonalosti chyběl pouze gól. Každopádně City mělo dostatek šancí a uvidíte tady na obrázkách, ať už to byly šance samého nebo Sterlinga, tak vám tady začnou skákat na grafice, takže uvidíte, že City reálně měli šance, i když to nebyly nějaký úplně extrémně obrovský šance, který by 100% museli padnout gólem, ale prostě šance tam byly a gól padnout mohl. Totální pressing, který hráčům Chelsea nedal dýchat, a reálně se hráči Chelsea vůbec nedostali ke své typické hře, přestože často to jsou právě oni, kteří presují a mají kontrolu nad zápasem. Problém byl právě herní styl Chelsea, protože pod Sarrim jsou zvyklí hrát kombinačně a po zemi. To je ale proti týmu Guardioli prakticky nemožný, protože City jsou na tom fyzicky lépe než kterýkoliv jiný tým na světě a je až neuvěřitelný, v jaký intenzitě dokážou napadat, protože to, jak hráči City lítají na hřišti bez míče, je naprosto neuvěřitelný. A jestli si myslíte, že City vynikají v tom, že jsou skvělí s míčem na noze, ale jejich nejsilnější stránka je právě tenhle pohyb bez míče a totální blázinec, jakmile ztratí míč, to je až neskutečný. S jakou energií chtějí ten míč získat zpátky, to jsem ještě snad neviděl. Až do 44. minuty bylo vše v režii Manchesteru City. Pak ale David Luiz udělal něco, co nikdo jiný za celý zápas nedokázal, respektive za celý první poločas. Místo postupné kombinace poslal křížní míč až na Pedra, kterým překonal celý pressing Chelsea a jednou přihrávkou vyřadil snad 7 nebo 8 hráčů. Následoval rychlý protiútok Chelsea a když už to vypadalo, že byli jen celou akci zazdil, tak Hazard poslal míč pod sebe na Kanteho, který první střelou Chelsea v zápase otevřel účet utkání. Zde bylo krásně vidět, jak jde překonat aktivní pressing. Dlouhý křížný míč, který samozřejmě musí být přesný. Zároveň bylo klíčové, že Pedro roztáhl hru a stál téměř až u postranní čáry, ale k tomu se ještě dostanu. Při zakončení bych chtěl upozornit na dvojičku Kanté Sané, protože v první řadě, v momentě, kdy Hazard centroval, tak to šlo úplně naslepo. A doufal, že někdo bude v podobném prostoru, ale zároveň, když se podíváte, tak můžete vidět, že Sané byl před Kantem. Jenže nebyl dostatečně koncentrovaný, myšlenkami byl jinde a díky tomu se přední Kante dokázal dostat a zareagovat dříve. Mimochodem pro Kanteho to byl druhý gol v sezóně a Manchester City prohrál první poločas Premier League poprvé od prosince minulého roku, kdy takhle prohráli s červenou částí Manchester. Jak jsem v prvním poločase chválil hráče City za téměř dokonalý výkon, tak v druhém poločase musím pochválit hráče Chelsea. Zde bych vypíchnul dvě věci. První je psychika. Je až neuvěřitelný, co s týmem dokáže udělat střelený gol. Hráči Chelsea si konečně začali věřit a bylo vidět, že v prvním poločase měli z posledního šampiona Premier League až příliš velký respekt. Druhým klíčovým bodem bylo postavení křídelních hráčů, kteří více roztahovali šířku hřiště, což je opak toho, co po nich Sarri normálně chce, protože Sarri od svých křídelníků chce, aby se stahovali více do středu a o šířku hřiště se mají starat krajní beci. V tomhle případě to ale bylo nemožné, krajní beci se nedostali do takhle vysokých pozic, takže bylo potřeba, aby právě křídla roztáhli šířku hřiště. No a přesně to taky bylo klíčový při prvním gólu, kde díky tomu, že Pedro stál až u postranní čáry, mohl David Luiz poslat diagonální míč až na něj, ale zároveň v celém druhém polčase, ve kterém Chelsea byla
byla neporovnatelně lepší, tak tohle byla taktika, kterou oni používali mnohem víc. Dlouhý míče za obranu, do pohybu pro Hazarda a nebo takhle na křídlo, ať už na Williana nebo Pedra. A to je něco, čím dokázali překonat pressing City v druhém poločase a prakticky jedinou šanci měl v druhé půlce snad jenom Jesus. Nepamatuji si žádnou jinou šanci City v druhé půlce. Druhý gol Chelsea přidal z rohu David Luiz, no a mimochodem to byl první roh Chelsea v zápase. Takže nejdříve vstřelil Kante gol z první střely a následně Luiz z prvního rohu. Zároveň to znamená, že Sarri poprvé ve své kariéře porazil Guardiolu, no a Hazard se díky dvěma asistencím posunul do čela nejlepších nahrávačů v Premier League. V neposlední řadě Guardiola už po třetí v lize prohrál s Chelsea. Proti žádnému jinému týmu v lize neprohrál víckrát. Poprvé to máme také tým týdne. Je to rubrika, kterou jste chtěli ze všeho nejvíce. Do komentářů mi určitě napište, jak by vypadal váš tým týdne a kdo v tom mém týmu týdne například chybí. Nezapomeňte ani připojit důvod, proč by si daný hráč zasloužil být v týmu týdne, jak prostě mě už znáte, chci tam prostě i důvody, nechci jenom jména. Ať si trošku rozepíšeme, trošku nad tím přemýšlíte, trošku vám zapojím mozkový závity a ať vás to taky trošku víc baví, ať tam jenom neházíte jména prostě random, jo? V brance McCarthy ze Southamptonu. Sice dostal jeden gol, ale obrana Sotonu byla naprosto zoufalá a pouze díky McCarthymu prohráli jenom o gol. Obranu z velké části tvoří hráči Chelsea, konkrétně Azpilicueta, Rudiger a David Luiz, ale asi není potřeba nic moc co vysvětlovat. Udrželi čistý konto proti Manchesteru City a to se jen tak nikomu nepovede. Mimochodem Azpilicueta odehrál 3. zápas v dresu Chelsea. Na levého beka jsem posadil Ashleyho Younga, který jeden gol dal a na druhý přihrál. To všechno z pozice levýho beka. Střed zálohy bude tentokrát defenzivnější. Kante byl další hráč, který pomohl vymazat ofenzivní hvězdy Manchesteru City v poslední třetině hřiště. Navíc přidal vítěznou branku. Lucas Torreira podle mě nebyl nejlepší záložník Arsenalu, tím byl Gendozi, ale za simulaci, kterou předvedl, jsem ho do sestavy nakonec nezařadil. Navíc Lucas odehrál taky skvělý zápas a přidal vítěznou branku v závěru utkání. Ofenzivní trojici zaplní Salah, který se nominoval hattrickem, ale jednak gólem, ale především tím, že byl lídrem Tottenhamu a při absenci Kanea s Eriksenem, které Pochettino nechal odpočívat před klíčovým zápasem Ligy mistrů s Barcelonou. Rashford naopak dotáhl United jednak k vítězství, ale zároveň i k tomu, že konečně byli schopní střelit více než 2 góly za zápas. Sám Rashford jeden gól dal a na další 2 přihrál. V útoku získal místo Javier Hernández z West Hamu, který kromě jednoho gólu nebyl nějakým způsobem excelentní, no ale na hrotu zas taková konkurence nebyla. No a máme tady na závěr zrekapitulování ligové tabulky. 16. kolo Premier League nám přineslo především jednu důležitou změnu, a to je pozice lídra. Liverpool využil zaváhání Manchesteru City a dostal se pod na první místo. V těsném závěsu následuje trojice Tottenham, Chelsea, Arsenal a na 6. místo se posunul Manchester United, který si ale ještě musí počkat na dnešní zápas s Evertonu, který mu stačí jakýkoliv vítězství a vrátí se zpět na 6. místo díky lepšímu skóre právě před United. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. Ano a sleduj nás i na Instagramu Fotbal netradičně. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.